Direct Alpine asi nikoho nepřekvapí, že letošní ocenění získávají opět kalhoty. A tentokrát je to model, který nese název Rebel. Direct Alpine Rebel jsou zcela nové technické kalhoty určené primárně pro ski alpinismus. Jsou poskládány z několika druhů materiálů a jak je u Direct Alpine zvykem, jsou poskládány tak, aby nějak neomezovaly v pohybu a perfektně padly a skvěle fungovaly, ať už jdete nahoru do kopce, nebo budete sjíždět nějakým prašenovým svahem. Na kalhotách najdete spoustu technických detailů a právě jejich propracovanost nás vedla k tomu, abychom je ocenili v rámci Hannibal Czech Outdoor Awards.